rozhazovat, věšet. No, dělá nám trošku problém, že všichni autoři více či méně se vyjadřují v sériích, takže a ty série jsou docela obsažný, dlouhý, tak ta jejich prezentace je vždycky trošičku rébus, no, ale musí se vyřešit. Protože je důležité, aby se dodrželo pořadí sérií podle toho, jak se to autor sám určil. A musíme kontrolovat pečlivě, aby to nebylo přeházení, protože někdy by se potom smysl toho fotografického příběhu mohl úplně změnit. Výhled na objekty, které chcete fotografovat. Že to za mě vlastně vyfotí ten automat a dneska ten automat už máme takhle po kapsách.